stavby, etapizace, rekonstrukce náměstí v Velkém Meziříčí. To znamená, tady dneska to naše setkání slouží k tomu, aby bylo popsáno, byť řekněme v nějakém omezeném čase, jakým způsobem se vás ta stavba, nebo vás, nás všech, kteří jsme uživateli toho náměstí, dotkne v průběhu času. Kdy ta stavba začne, kdy se odhaduje, že skončí, kdy bude probíhat ta která etapa z šesti, tak jak je ta stavba rozdělena. Máme tady vlastně všechny důležité aktéry, kteří se podíleli na projektové přípravě. Já je v krátkosti představím. Máme tady pana architekta Musálka, zástupce vlastně týmu architektů, kteří zvítězili v architektonické soutěži a potom dopracovali celý ten návrh do detailní podoby studie. Máme tady pana místostarostu, samozřejmě toho znáte. Máme tady generálního projektanta pana Fildána, který vlastně je takový jako styčný důstojník v rámci koordinace všeho, co se v rámci toho projektu odehrává a ještě bude i v rámci stavby. A také mu děkujeme za to, že bylo teď čerstvě vydáno stavební povolení na tu stavbu. Máme tady zástupce Svazu odboru kanalizací Žďárskou, paní Lopourovou, vedoucí manažerku. Máme tady pana Křivského z Vodárenské akciové společnosti. Máme tady pana Novotného z společnosti Aquaclean, projektanta vodovodu a kanalizace v rámci té části. Jímž investorem je Svaz vodovodu a kanalizací Žďársko. Máme tady naše kolegy z oddělení investic, kteří jsou tady také připraveni případně zodpovídat vaše dotazy. Žula Kostka, která vlastně nadělená pruhy z žulových desek, které vycházejí z jednotlivých portálů domů na úvodu náměstí. V centru toho náměstí stále zůstane skupina stromů, ta bude doplněna ještě o další stromy, s tím, že počítáme i s jejich postupnou obměnou, tak aby na náměstí z náměstí ty stromy nikdy nezmizely. Potom samostatnou kapitolou je celá práce vlastně se zelení a s dešťovou vodou, kterou nejspíš neuvidíte, každopádně je na ní kladen velký důraz v samotném projektu. V celém projektu se snažíme o to, aby jsme všechnu vodu, která je čistá, to znamená vodu ze střech, zachytávali a zasakávali přímo v místě, to znamená, aby jsme ji nepouštěli pryč a tím, jak se bude voda zasakovat na samotném náměstí, bude klesat vlastně samotná teplota toho náměstí v letním měsíci. Nějakých necelých 200 parkovacích stání, to znamená, že se snažíme držet ten počet takový, jak je přece v současné době. Ten princip je, že jsme se snažili ty parkovací stání vytěsnit z centrální části náměstí, tak aby bylo náměstí příjemnější pro pěšáky a ty baterie parkovacích stání vlastně umístit tak, aby nezavázely, ale zároveň byly docházkové vzdálenosti toho samotného náměstí. Samotné náměstí je potom průjezdné nebo vjezdné náměstí z ulice Novosady. Dostáváme se buď na ulici Radnickou a tady tuším byl domluven zpátky výjezd ven, jestli se nepletu. A potom vlastně na tuto stranu můžeme vjet. Náměstí je vlastně se dá kroužit a pak vyjíždíme ulicí Komenského ven zpátky na ulici Novosady. Největší změnou v dopravním řešení je asi kromě při organizování parkovacích stání uzavření ulice Kostelní, která v tuto chvíli nebude průjezdná pro klasickou automobilovou dopravu, zůstane průjezdná v případě autobusů školních a podobně. A vlastně tím zajistíme to, aby tam bylo zvýšené bezpečí pro děti, které pak vychází ze školy. A to je asi v kostce ze samotného náměstí týče všechno. V drobnosti potom, které bych dodal, tak je potom nové dětské hřiště, ulici Rozkoš a revitalizace samotného tady parčíku na soutoku řeky Palinky. Šest staveb, které jsou vlastně tady znázorněné barevně. Je to teda rozdělené na šest etap staveb, kdy každá etapa vlastně od začátku do konce je myšlená tak, že bude hotová při předání a uživatelná. To znamená, že nebude rozkopáno celé město, ale vždycky se půjde po úsecích, kdy bude daný úsek zcela dokončen.
Jak můžete vidět na tomhle obrázku, je tam teda naznačena ta etapizace, kdy první etapou je vlastně ulice Komenského a Pobašty, to je ta tmavě modrá hranice. Druhou etapou je Rozkošfortna k Haltýři. Třetí etapa je vlastně ulice Kostelní a prostor u Kotvy. Čtvrtá etapa je ta nejdůležitější, a to je vlastně to celé náměstí plus Proluka, Udolzi k trafostanici. Pátá etapa je vlastně ulice Vrchovecká, Radnická a Mlýnská. A poslední etapa je už taková mrňavá, to je dvůr u silnice Novosady. Měla být zahájena na začátku dubna roku 2025 a dokončena by měla být na konci července v roce 2025. V tom též roce bude zahájena druhá etapa, a sice Rozkoš, bude zahájena v červenci, na konci července roku 2025, ukončena bude na konci srpna roku 2025. V roce 2025 ještě bude zahájena a dokončena třetí etapa, začátek se uvažuje na začátku září a dokončení v polovině října. A v roce 2025 se ještě stihne zahájit čtvrtá etapa, a to sice etapa hlavní, to je náměstí. Ta by se měla zahájit v polovině října, s tím, že se prostaví asi 20 % objemu, čili se tam začne kopat nějaká dešťová nádrž a nějaký kanalizační přípojky na dešťovou vodu. Víc se v tom roce asi nestihne. Takže v roce 26, v tom následujícím, bude vlastně se rozjede ta hlavní stavba toho náměstí, kdy bude dokončena na konci června. Pátá etapa by měla v roce 26 být zahájena na začátku července a dokončena v polovině září. A ta poslední etapička, ta bude ten dvůr u těch Novosad zahájena v polovině září 26 a ukončena na začátku října 26. Já teď ještě vám ukážu, jak je namyšlen nemovitosti přístupné. Tady můžete vidět tu tučnou tmavě modrou čáru, která zobrazuje dočasné oplocení, a ten meziprostor tenhle meziprostor mezi fasádou a tím dočasným oplocením z obou stran je široký 1,5 metru, a to jsou takzvané koridory pro chodce, které nám zajistí vlastně obslužnost všech nemovitostí. Takže to hlavní gro, ta hlavní síla té stavby půjde v tom středu ulice až do těch stran. Jakmile to bude dokončeno, tak se koridory zruší, ploty se přeskládají a firma dodělá vlastně ty úzké pruhy podél fasád. No a tak to jsou vlastně koncipovány všechny ty etapy, kdy třeba tady na tom náměstí můžete vidět tu tučnou světle modrou čáru, která opět zase vymezuje ty koridory pro ty pěšáky. Nebo třeba tady u Kotvy, aby se dalo dojít ke Kotvě, tady to je i směrem vlastně z toho přechodu vymezené těmi ploty, ať je ta obslužnost zajištěná. Takže k té realizaci to je asi všecko. No. Taková je myšlenka. Samozřejmě v průběhu těch stavebních prací, kdy bude rozkopaná ta celá ulice, tak nebude možné tam dojet autem. Auta hold se budou muset odstavovat jinde. Kanalizačních přípojek a vodovodních přípojek, které vlastně ty koridory protínají, jak se bude realizovat, tak to je celkem asi jednoduché. Vždycky se prostě rozhodí to oplocení, vyhodí se plot, dá se podlážka, ať lidé můžou projít, pak se to zase
zmontuje zpátky a po částech prostě firma bude dělat jednu přípojku za druhou. Jiný postup asi stejně není možný. Takže tomu asi takhle. Jinak ještě, co se týče celé stavby, tak jenom ať víte, v tom prostoru se bude koordinovat vlastně celkem 5 staveb, a sice vlastně ta vlastní rekonstrukce toho náměstí, která zahrnuje všechno to, co vidíte na tom povrchu, vydlažby a nové lavičky a vodotrysky a všechno to ostatní. Pak tam nastupuje vlastně další stavba, a sice kanalizace nová, jednotná, plus nový vodovodní řady, včetně přípojek. Pak nám tam do toho ještě vstupuje třetí stavba, a sice vlastně rekonstrukce plynovodního potrubí od Gaznetu. Pak tam máme čtvrtou stavbu, a sice sdělovací vedení kabelové televize firmy Matrigo a NEI. A konečně pátá stavba, a to je vlastně výměna elektrického vedení E.ONu. Vlastně těchto 5 staveb pojede za nás. Kancelář, která vlastně navrhovala rekonstrukci vodovodu a kanalizace v té městské památkové zóně, zadavatelem byl Svaz vodovodu a kanalizací Žďársko. Na úvod bych řekl jednu věc, že vlastně v rámci revitalizace náměstí a v té památkové zóny vlastně byl návrh dešťové kanalizace, což je velice dobrá věc, protože samozřejmě zbytečně voda, která v současnosti odtéká systémem jednotné kanalizace, je zbytečně kontaminovaná, odlehčována při větších deštích, anebo zbytečně pak dále zatěžuje čistírnu odpadních vod. Chci to připomenout vzhledem k tomu, že vlastně ta dešťová kanalizace je navržena samozřejmě na plochách a v ulicích, kde to šlo, kde se to ještě vešlo, tak samozřejmě na náměstí ano, ale pak máme někde úzké uličky, kdy prostě už další síť by tam a de facto vlastně ten výsledek toho množství zachycených těch dešťových vod by vlastně neodpovídal vlastně k těm nákladům. Takže to náměstí s tím, že bude rozkopaná půlka, takže do té nerozkopané části vlastně tady zhora bude moci přijíždět, a tady vlastně po Komenskýho to bude puštěný zase odsaď. Takže vždycky to bude uzavřený nějaká takováhle oblast a z těch stran, kde to bude možné, prostě ta dojezdnost tam bude. Ale prostě tenhle prostor vozidly nebude moci být obsloužen. Jinak by to nešlo ani postavit, ta stavba. I kde jsou ty stávající lípy, těch 5 kusů? To znamená 5 líp na náměstí stávajících, 5 líp na náměstí do sadba. Dále je třeba u kostela jeden strom navržen a tady potom před školou je taková alej, která pokračuje vlastně dál až na ulici Kostelní. Co se týče Komenskýho, tak tady je navržena vlastně výměna té stávající aleje, ty stromy půjdou pryč. A místo nich se ve vhodné kompozici vlastně dosadí nové stromky. Pak u kotvy, vlastně tady je konec té aleje z té kostelní, kterou jsem zmínil, takže tady ještě jsou nějaký 3 stromky, jeden stromek je u kotvy. A co se týče ještě Vrchovecké, tak tady jsou navrženy 4 stromečky. Principiálně ty dosadby byly navrhovány tak, aby ty stromky nebyly v kolizi se stávajícími podzemními vedeními, kterých tam je požehnaně. Takže toto je takový nějaký prostě limitní návrh, kdy i s ohledem na architekturu toho prostoru, kde je nesmysl třeba zahušťovat náměstí stromy, to bylo takto navrženo. To tam prosvětlí, aby tam nebyly prostě různý zákoutí a skryše pro tyhle existence. S tím, že vlastně je tam herní prvek, je tam takový domeček se skluzavkou, jsou tam 3 lavičky a nový parkoviště.
Takže vlastně všechny ty křoviny, co tam jsou, a ta zeleň a ty různé pozůstatky různých typů dlaždí za vrubníku, to se všechno smítí a celý prostor se sjednotí s tím, že ten střed bude dominantně pro ty děti a bude to prosvětlené. Další ještě taková drobnost. Tadyhle, jak jsou ty toalety, tak tady tahle červená čárka a tady tahle druhá, to je ocelová mříž, která vlastně znemožní, aby ty lidi tam za ty záchody chodili a dělali tam nepravosti. Musím popsat tady na tomhle. Principiálně popíšu teda, jak to bude fungovat ten provoz v městě nově. Takže z hlavní cesty přijedete na Vrchoveckou, můžete jet buď na náměstí, nebo tady na Radnickou, s tím, že tady zaparkujete a můžete vyjet buď doprava, nebo doleva. To samé z hlavní cesty můžete odbočit vlevo na nový parkoviště, nebo od kruháče doprava taky na nový parkoviště. Novinka je, že Radnická bude jednosměrná, to znamená z toho parkoviště nebude umožněno se vrátit semhle na náměstí. Co se týče náměstí, nebo Mlýnská zůstává tak, jak je, to znamená zajedete, vyjedete. Co se týče náměstí, zůstává provoz tak, jak je teď, to znamená okružní. Když přijedete z Vrchovecké na náměstí, tak jedete semhle, nezaparkujete, objedete to, podíváte se tady, a potom jedete vlastně dál ven po Komenskýho vlastně na Novosady. S tím, že Komenskýho je taky jednosměrná. Průjezd na kostelní ke kotvě bude zamezen. Tady v tomhle místě jsou navržené sloupky, s tím, že jeden sloupek prostřední automaticky a bude sloužit ke stažení pouze v situaci, kdy to bude třeba, byl tu zmíněn třeba autobus, který by se tudy mohl dostat. Prostě ve výjimečných situacích to bude spuštěné a ten průjezd na tu, k té kotvě a ven bude umožněn. Dopravní režim tady na Rozkoši a k Haltýři, ten vlastně zůstává stejný, takže vyjedete, vyjedete. Ještě u té kotvy bych to popsal vlastně takhle, že z hlavní cesty najedete semhle, obsloužíte si tady, co potřebujete, ale vyjíždíte tudy kolem obchodu. To znamená, tady tenhle sjezd bude opět jednosměrný, takže najedu z hlavní, vjedu sem a vyjíždím tady tudy kolem vlastně toho dvora, té firmy, co tam je, nevím, co to je. Snad jsem na nic nezapomněl. Takže Komenskýho jednosměrná, Radnická jednosměrná, okružní provoz na náměstí zůstává tak, jak je, a od kotvy tenhle vjezd jednosměrný a tady tudy vjezd.